Mirek má zřejmě úplně čerstvý vztah a zoufale mě prosí o radu, jak dosáhnout u své partnerky orgazmu. Mirek mi do poradny na našich stránkách napsal následující vzkaz. Dobrý den, prosím o radu, jak docílit orgazmu u mé partnerky. Je mi 48 let a nějaké zkušenosti s tím, jak uspokojit ženu mám. Stále se mi ale nedaří. Mé nynější partnerce je 35 let. Je po jednom dítěti a tvrdí, že nikdy nedosáhla orgazmu. Stydlivá není? Já též ne. Vyzkoušeli jsme různé techniky a pomůcky. Dostaneme se skoro k orgazmu a těsně před se jí to rozplyne. Už nevím co, pokouřit si mariánku nebo trochu koksu? Fakt nevím. Předem díky za odpověď. Mirku, moc děkuju, že jste napsal. Ale teď budu opravdu hodně a možná i brutálně upřímná, ano? Mně chodí opravdu hodně e-mailů nebo vzkazů na naše facebookové stránky, ve kterých se lidé opravdu rozepíší a mají pocit, že sdělují skutečně velmi intimní a detailní informace ze svého sexuálního života. A víte, co teď udělám? Udělám takovou malou analýzu vašeho textu. Pro mě, jako pro odborníka, v podstatě vlastně ani váš věk, ani věk vaší přítelkyně není vůbec důležitý. Tedy pokud je vám alespoň 18 let. I přesto se v těch zprávách neustále potkávám s takovou tou aritmetikou. Mně je tolik, jemu je tolik, jí je tolik, máme spolu tolik dětí, tolik let jsme spolu, tolik let nám to nefunguje. To je super, ale je zajímavé, že ani informace o tom, kdy se vzali společně váš dědeček s babičkou a kolik let spolu strávili, mi nepomůžou nahlédnout víc do toho, jaké dovednosti a schopnosti a jakou praxi za sebou máte stran toho, čeho se vlastně snažíte dosáhnout. Ideální by bylo, kdybych se mohla vaší přítelkyně zeptat osobně, zjistit od ní ty informace, které potřebuju a na základě prozkoumání jejich pocitů, myšlenek, schématu prožívání vzrušení toho, jak vlastně vypadá to pohybování se v tom nejvyšším bodě vzrušení. Tohle všechno bychom potřebovali probrat osobně a na základě těchto informací bychom mohli vymyslet, co s tím dál, jak nejlépe překonat ty bloky a jak se přes ten orgazmický práh přehoupnout. Ale to teď nemůžu, takže musím vzít v potaz to, co jste mi napsal vy a zkusím se podívat na to podstatné a vytáhnout z toho důležité momenty. Faktem je, Mirku, že z vaší zprávy můžu suma sumárum použít v podstatě jenom dvě věty. První je o tom, že vaše přítelkyně nikdy nedosáhla orgazmu a druhá věta zní, dostaneme se skoro k orgazmu a těsně před se jí to rozplyne. Mě by skutečně zajímalo, podle čeho vy jako muž usuzujete, že je vaše přítelkyně v takovou chvíli právě na hraně orgazmu. Víte, zatím ona de facto neví, jak takový orgasmus vypadá. Já vás jako nechci moc rozebírat, jo? Ale podle čeho usuzujete, že vaše partnerka už není třeba za hranou toho orgasmu? Podle čeho vlastně jste schopen stanovit, že je těsně před a že se přes něj vlastně vůbec nedostala? Víte, pokud tomu dobře rozumím, myslím si, že tak usuzujete hlavně na základě zkušenosti se ženami v těch předchozích vztazích. Usuzujete tak na základě vaší diagnózy, toho, jak vypadaly blížící se okamžiky k orgazmu u vašich bývalých přítelkyň, žen, se kterými jste v životě žil a zažíval erotické potěšení. A protože vlastně vaše partnerka žádné takové zkušenosti nemá, tak se taky řídí podle toho, co jí říkáte vy. A myslím si, že tohle je základní kámen úrazu v celém tom vašem usilovném snažení. Víte, já chápu, že máte plnou důvěru vaší přítelkyně a to je samozřejmě skvělé, protože s tím se vám ten orgazmický práh bude překonávat mnohem snadněji. Pokud ale trváte na tom, že víte, jak vypadá její orgazmus, nemusí ho s vámi prožít vůbec nikdy. Můj první návrh tedy je,
abyste se vykašlal, Mirku, na všechno, co jste zažil s ostatními ženami, na to, že máte pocit, že ten orgasmus musí vypadat tak či onak, a zkuste sledovat realitu. Opravdu. Realita totiž na základě mé praxe se ženami, které se začaly učit orgasmickým dovednostem třeba ve 30, ve 40, někdy i v 50 letech, realita vypadá, Mirku, úplně jinak. U žen, které nikdy neprožily ve svém životě orgasmus a do rozvíjení svých orgasmických dovedností se pouští právě mezi 30 a 50, bývá velmi často ten první orgasmický prožitek a několik následujících jen hodně špatně rozpoznatelný. Prostě se skoro od toho vysokého vzrušení nedá odlišit. Je to jenom takové jako zhoupnutí. Je to vlastně, jak když přeskočí malý potůček přes nějaký kamínek. Není to žádná voda řítící se z přehrady. Prostě bývá to velmi slabý zážitek a vy skutečně musíte být velmi dobře informovaný o různých projevech orgazmu u ženy. Nejenom ty vaginální stahy a já nevím, co dalšího ještě jste viděl u svých přítelkyní, ale i o těch jemnějších, subtilnějších příznacích, abyste byl schopný tohle rozpoznat a abyste dokázal vůbec tu ženu povzbudit k tomu, že hele, tohle byl zárodek budoucích skvělých, božských, velkých, úžasných orgazmů a už si vlastně měla orgazmus. Tohle je věta, která většinu žen, které se pokouší dosáhnout orgazmu, dost osvobodí. Takže abyste své partnerce umožnil prožít orgasmus, musíte za prvé připustit, že už to možná orgasmus byl. A za druhé musíte jí být schopný vlastně navigovat směrem k tomu, jak tenhle vrchol postupně zesílit. No a jak to udělat, o tom si řekneme více na našich stránkách www.sex-cafe.cz, kde najdete pokračování tohoto videa. Když se zaregistrujete, můžete se dokoukat na tento díl a celý týden zdarma s naším týdenním přístupem do celého programu Sex Café surfovat po všech možných sekcích, které vás budou zajímat. Sekce ženského orgasmu je hodně naplněná v našem programu, takže tam najdete spoustu videí, to vám mohu garantovat. No a pokud se vám bude líbit to, co děláme, nebo nás chcete z jakéhokoliv důvodu podpořit za 99 korun, velmi horentní částku v dnešní době, můžete získat 2měsíční přístup do našeho archivu a učit se dle své potřeby, kdy budete chtít neomezeně ve dne v noci a třeba zkoušet i něco se svými partnery. Pojďme se teď ale, Mirku, podívat na to, co byste mohl dělat se svojí přítelkyní v rámci rozvoje jejího orgasmu a v rámci povzbuzení, aby se konečně k tomuhle úžasnému skvělému vrcholu propracovala i ona. Jak jí s tím můžete pomoct?